Davidovi.
České republiky Miriam Sais. Je mi 18 let a pocházím z... Miriam pochází z Prahy, tedy krásných 18 let. Jsi to malá moderovala sama, viď? Že jo? Její míry jsou 86, 67, 95. Měří 179 cm a narodila se ve znamení ryb. Vítězka Miss České republiky Miriam Sais. A váš potlesk přichází. Pojďte zatleskat, pojďme udělat tu správnou atmosféru. Protože už je tady také Miss Naděje, dívka s číslem 2, Beata Pospíšková. Beata pochází z Moravan u Brna. Je jí 22 let. A míry 88, 64, 94. Beata měří 177 cm a narodila se ve znamení lva. Dámy a pánové, to je dívka s číslem 2, Beata Pospíšková. Číslo 4 má Ellen Krejčí, 21letá dívka z Prahy. Z Prahy jsi řekla, jo? Z Prahy? Dívka jsi z Prahy, jsi řekla. Já jsem z Brna, já to nevím. Z Prahy řekla. Její míry jsou 82, 63, 95 a měří 172 cm. To byla dívka s číslem 4, Ellen Krejčí. Děkujeme, Ellen, a pojďme také přivítat Terezu. Konkrétně Hromasovou, Miss Silueta České republiky, dívka s číslem 7. Tereze je 20 let, pochází ze Zelenče a poslouchejte míry 85, 62, 92. To jsou míry dívky s nejkrásnější postavou České republiky, Miss Silueta. Měří 168 cm a je ve znamení býka. Přátelé, to je Tereza Hromasová, dívka s číslem 7. Druhou vicemiss České republiky je dívka s číslem 8, Karolína Kunová. 18letá dívka z Vrbna pod Pradědem. Její míry jsou 99, 66, 93 a měří 175 cm. To byla druhá vicemiss České republiky Karolína Kunová. Karolína sklízí potlesk a
ten neustává, protože přichází první vicemistrz České republiky a také mi sympatie dívka s číslem 10 Izabela Rossini. Izabela je z Prahy, je jí 19 let. Míry opět krásné, 90, 64, 94, měří 176 cm a je ve znamení ryb. Číslem 11 tu máme Michaelu Beskočkovou, 21letou dívku z Prahy. Měří 176 cm a její míry jsou 96, 76, 104. Zase si řekla z Prahy. Ty podle mě blbě slyšíš. Michaela se narodila ve znamení ryb. To byla dívka s číslem 11, Michaela Beskočková. Z Prahy. Poslední finalistka, a to 7. Proč je tady vlastně 7 dívek? A právě, jak jsi mluvil o těch 12, tak my tady máme dívky i z 12. Ano, nejsou tady jenom dívky, které soutěží právě o ten titul Tvář Prákar festivalu, ale doplnili je i další dívky z této 12. Takže tady vítáme koho konkrétně? Čili jste nám jich ukázat. Vidím tu Terezu Kandravou. Pojď za námi, pojď Zdravíme nám Teresku, ukázat. zatleskáme, ahoj Teresko, vítáme tě tady na Prákar festivalu. A vidíme tu i Martinu Krátkou. I Martinka k nám zavítala, takže tebe taky vítáme. No a to je teď ta 9, jestli počítám dobře, 9 krásných, úžasných finalistek právě z této 12. A nám tady chybí ještě jedna velmi důležitá osoba. Je to tak? Kdo nám ten kalendář vůbec pokřtí? Přesně. Včera nám to pokřtil ředitel Mironetu a zároveň ředitel České republiky, tentokrát tady není, tak si pozveme náhradu a myslím si, že velkýho sympatiáka, tradičního tady můžeme vidět v rámci Prákar festivalu a je to Martin Hák z Jízdy snů. Martine, zdravíme, pojď na pódium, ahoj. Ahoj všem, ahoj, ahoj. Pojďte zatleskat. Martina tady nevidíte naposledy, ahoj Martine. Ahoj. Martin už tady jednou byl v rámci rozhovoru s Lukášem. A teď budeme křít kalendář a ještě jednou bude šerpovat, takže ty si toho pódia dostatečně užiješ. Pojďme teďka k tomu křtu. Poprosím tě, jestli bys mohl takhle mezi slečny. Mile rád. A já ti podá ten kalendář. Mimochodem, můžeme ji obrátit pár listů, jak odprezentujeme ten kalendář právě. To je pravda, proč bychom si ho neukázali? Aby i Martin to právě viděl. Tak Martine, já tě poprosím, já ti podržím to Pojďme si kalendář ukázat. Já už vidím. A Barča bude říkat ty jména, které jsou na tom A víte, co kalendáři. to za námi dopředu? Pojďme to divákům ukázat. Tak, pojďme blíž. A Martin se zhostí toho otáčení těch listů a Barča bude říkat, koho na té fotce vidíme. Myslím, že kalendář se povedl. Já Barča. Ty budeš jenom, Martine, otáčet listy. Tak. Vidíme Miriam Sais hned na úvod. Ano, to je aktuální vítězka Miss České republiky. Myslím si, že kalendář... Dále vidíme Izabelu Rossini, Miss Sympatie, první vícemis. Můžeme si ukázat. Karolína Kunová, druhá vícemis. Já myslím, že diváky to zajímá, je to tak? Vidět všechny. Dále vidíme Terezu Hromasovou, Miss Siluetu. Je potřeba si říct, že Ellen Krejč. děvčata nemají úplně ještě zkušenosti s tím focením, jsou na začátku svých kariér, ale Terezu Muroňovou. zhostili se toho fotomodelingu velice pěkně a myslím, že Terezu to Kandravou. krásně sluší. Michaelu Beskočkovou. Kateřinu Dostálovou. Výborně, už se blížíme. Ale tak kdo by se rád nepodíval na jednu Jsme v říjnu, jo? My jsme v říjnu, dobře. Moniku Jelenovou. Se blíží Vánoce, hele. Beatu Pospíškovou, Miss Naděje. Tebe jde Mikuláš, ne?
čerti, no, dál. Jsme v prosinci, neboj. Už No, vypadá jako taková čertice, viď? Tak pozor, a jsme. A na závěr Martinu Krátkou. Ano, Martinka přijela k nám, tady vidíte v reálu, tady je právě na té fotce, Martina Krátka, prosinec. A ty Vánoce. Tak, dámy a pánové, to je kalendář na rok 2026. Děkujeme, Martine, že jsi tam tady odprezentoval a ještě tě nepouštíme, protože my ho musíme samozřejmě také slavnostně pokřtít. Je to tak? Milé, rád se toho zhostím. Jak se ti líbí kalendář? Nádherný. Pěkný, vy? Jako kalendář, Musíme dívky se tak šapkou. toho kalendáře jsem. Dáš si ho do kanceláře, prosím tě. Já se budu muset zeptat doma. Nebo do garáže. No, to spíš. A vždycky nesměj, hele. To právě co chcem. Tak, dobře. Martin Hák bude mít svůj kalendář Miss České republiky v jeho garáži. A v tuto chvíli si ho pojďme pokřtít, jenom jsme mohli říct informaci, kde si potom může veřejnost zakoupit ten kalendář. Ano, kalendář za 2 týdny už bude v prodeji na e-shopu Mironet. Tak a jdeme si tedy kalendář Miss České republiky na rok 2026 slavnostně pokřtít. Tak, hezky, podívej, kdo to chytí, dostane kalendář. Snadné auto. Tak nikdo, chytil. Tak, výborně, pojďte zatleskat. Martine, děkujeme moc, děkujeme i děvčatům. To si pojď dáme v zákulisí, když to odnes. Pak se napijeme. Děvčatům děkujeme, ale já si rovnou zavolám Terezu Masovou k nám, protože chce nám něco povědět. Co myslíš? Je to tak? Děvčata, my vám děkujeme, můžete zatím jít do zákulisí, ale tebe si to ještě necháme. Je to tak, máme pro tebe pár otázek. Nejdříve by mě zajímalo, jaké je tvé největší guilty pleasure? Když jsme jezdili na tábory jako malí, tak jsme si dávali Nutellu s lotuskama. To je moc dobré, zkuste to, jestli to nezkusili. Kdo by si nedal na jednu stranu. A vezmeme to vědomosti, já vím, že jsi měla trošičku problém s tím vodíkem, tak se podíváme do zeměpisu. Je to lepší? Pomocme. No tak to zkusíme. Jaký je největší? Tady je nějaký ticho, člověče. Trošku ticho je. Je to tichý. Ano, tichý oceán, správná odpověď. A to je samozřejmě Tereza Masová, mistrovanka České republiky, obstála. Vstála, je šikovná. No a tím nekončíme. Pozveme si další dívku s takzvaným vedlejším titulem, a to je Beata Pospíš. My snady, Beata přichází za vašeho potlesku, děkujeme, že tady tvoříme tu atmosféru a podporujeme tyto bojovnice, které bojují právě o ten titul Tvář Prákár festivalu. I ty jsi jedna z nich a i tebe budeme Povídat. ano. Tak povíš mi, na co jsi ve svém životě nejvíc hrdá. A nechci slyšet, že to je titul Miss Naděje, to se nepočítá. No určitě na to, jaké lidi mám kolem sebe, protože bez nich bych se určitě nedostala tam, kam jsem se dostala, ať už v rámci Miss nebo studia. To je krásná odpověď. A zůstaneme u toho zeměpisu. Kolik kontinentů existuje na Zemi? To spočítej rychle. Mně přijde, že každá ta finalistka, Je jeden kontinent. no, tak mi jako mohlo by to tak být, člověče. No, Když se podíváš, nechci říkat který, ale šťastný číslo Je to 7. správná odpověď. Ano, 7 kontinentů, to byla Beata Pospíšková, Miss Naděje. Děkujeme, Beatko. Děkujeme. Jsou chytrý, že ty holky. Viď? Neskutečně chytrý jsou. Strašně chytrý. Neuvěřitelný. No. A teď, co kdybychom si pozvali naši top 3 postupně? Můžeme? Jako první poprosíme druhou vícemis Karolínu Kunovou. Kajo, máš strach? Nechci. To nebyla ta otázka. A jaká je tvoje největší obava? Úplně. Momentálně moje největší obava je písemka z matiky v pondělí, ale celkově asi, že si nenajdu dobrého manžela a nebudu šťastný život. To je celkem jistý, ne, to jsem to. Jdeme dál, pojďme dál. Vrátíme se do chemie. Jak říkáme sloučeně NaCl? To zvládneme. Třeba by to mohlo být klidně koření. No, mě chemie už skončila ve škole, každopádně tady to neznám, ale momentálně se asi nespomenu. Je ta pohádka, pohádce. Tak
Takový to koření, jak tam je v té pohádce. Hůl na zlato, ne? Hůl na zlato. Je to sůl, kamarád, ano. to je cudný, výborně. Jsi tak chytrá, tady... Ale jo, už se to vzpomněla. To je jenom tady nervozita. To je nervozitou. Ne, pak vám to ne, opravdu. Je důležitý to mě To není vůbec jednoduché, tady člověk má úplně mlhu, že jo, jak se říká. A se tady úplně zamlčí. odpovídat na cokoliv. Někdy ta otázka může být, jak se jmenuješ, a někdo se jako může taky zaseknout a ani neví, jak se jmenuje v tu chvíli, protože ty emoce pracují a nervozita je vysoká a jde o hodně. Bojujeme o titul Tvář Plákár festivalu a jsme vlastně už skoro v té cílové novince. Je to tak? Děkujeme. Karolina Kunová, druhá vícemis České republiky a v tuto chvíli poprosím také první vícemis České republiky a také Miss Sympatie, Izabelu Rosín. Pojď sem k nám, Izabelo, a určitě ti někdo i zatleská. Krásný dobrý den. Výborně, hele. Tada, neboj se nás, pojď. To je těžká úloha. Vybízíš? Ne, ale nebát se vás, když máte otázky. Ale jde pak, to nemůže být taková hruza. Uvidíme. Mě by zajímalo, máme tady spoustu malých faninek, kdyby si potkala třeba takovouhle malou Izabelku. Co bys jí vzkázala? Aby se nebála zkoušet nové věci, aby šla do všeho s nasazením a s úsměvem. To je rád. Krásně jsi to řekla. Ano, to je pravda a to si myslím, že bude určitě fungovat. Kája dostala chemii, tak se pomalu přesuneme do biologie. Ty jsi říkala, že tě medicína zajímá. Celostní především. Tak to budeš určitě vědět. Jaký je největší orgán? Kůže. Nádhera. To bylo bez nápovědy dokonce. Já bych to nevěděl, fakt ne, fakt bych to To nevěděl. mě nepřekvapuje. Takže děkujeme. Dobře, děkuji, hezký den. Další otázku? Já jsem spokojená takto. Hezký den, děkuji. V rámci rozhovoru a teď si pojďme pozvat také vítězku. Královna krásy České republiky. První místo, Miriam Sais. Ahoj Miriam, jak se máš? Jak se ti tady líbí? Co jsi včera zažila? A co dnes? Děkujeme, měj se krásně. Ukecená, že jo? Jsi takový dneska. Tak, pěkná otázka. Zajímalo by mě, jestli máš nějaký neobvyklý talent nebo schopnost, o které lidi neví. Co jsme se o tobě ještě nedozvěděli. To si úplně nemyslím, ale učím se jazyky poměrně rychle. Tu italštinu, viď? Zrovna italštinu ne, ale španělštinu. Je podobná. Co nám povíš tady divákům? Ve španělštině? No. Hola, me llamo Miriam, tengo 18 años y me gusta todos los coches que veo aquí. Miriam je 18 let a líbí se jí všechna auta, která zde viděla. Děkujeme. A teď znakovou řečí. Krásný. Tomu se říká improvizace, přátelé. Miriam Sais. Ale ještě bychom mohli dát jinou otázečku, že? To by nebylo fér. Nebylo by to fér, ano. A teď se zase podíváme do češtiny. Já jsem ji třeba nesnášela, já bych se proklínala za takovouhle otázku, ale to budeš určitě vědět. Blíží se ti maturita, tak kdo napsal knihu Babička? Božena Němcová. Můžeš jít. Třetí fáze národního obrození, když tak. No, to stačí, dobrý, prostě tě si odpočinout, dámy a pánové. Moc krát. Miriam Sais, královna krásy České republiky pro tento rok. A má druhá vícemis České republiky. Čau, Kájo. Ať nám neupadneš, máme tady všude šampaňské. Nemáš mikrofon, víc si chtěla říct znakovou řečí. Ale máme tady zachránáře. Připravení. A ty vlastně už teďka můžeš divákům a návštěvníkům Plákár festivalu říct, jak se ti tady líbí a můžeš je přivítat. A můžeš je třeba i nějak namotivovat, aby ti tam dali hlas. Tak já všechny tady zdravím. Jsem moc ráda, že jste se na nás přišli podívat a doufám, že si vyberete svoji favoritku. Doufám, že by mohla být kotrnatá a plodnětá. Protože je kotrnatá, v tom tě podpořím, ale já jsem spíš za ty černovlasí teda. Já mám ráda všechny kotrnaté holky, ale podle mě ty plodnětě asi budou nejradši. Kajo, a co ta čínská polívka? Ono to spoustu lidí nepochopilo, jak to teda je? No, produkce se mě teda v duelech ptala, jaké slovo mě nejvíc postihuje, a já jsem řekla čínská polívka, jelikož moji kamarádi mě přezdívají čínskou polívkou díky mým vlasům, jelikož když si vzpomínáte, jak vypadá uvařená čínská polívka. A jo.
To vypadá přesně jako moje loďatek, která to je vlastně. Já teda křupu, jako když to není ještě v té horké vodě. Hrozně chutná ty český polivky. No, já na to mám rozhodnut, teďka jak to vidím, tak začíná bych chutnat čínskou polivku normálně. Jo, jakou máš nejradši? Na kterou? Na čínskou, tak. Můžeme se vrátit zpátky k té challenge, už tady povídáme dost dlouho. Prosím tě, já si myslím, ty bys chtěla být moderátorkou, nebo aspoň to být jako koníček, rád, že se tomu třeba věnovala. No, žurnalistkou, jakože novinářkou. To je spojení, ano. Ještě se musím rozhodnout. Takže budeš ten otravný novinář, který tu někde někoho obtěžuje. No, to se ještě uvidí, to se ještě musíme. To ještě uvidí, jestli budeš otravný novinář nebo showman na pódiu, ale protože chceš být tou moderátorkou, tak bys nám mohla zatancovat, že jo? Tak prosím tě, můžeš odložit ten mikrofon, tak, ten nepotřebuješ teďka. Tak, prosím. A odložíme také korunku a šerku, možná by si mohla slíknout i boty, protože ten tanec... A samozřejmě má šaty, takže musíme být třeba opatrní. Tady koukáme zase někdo, tady byl ten robopres, ne, před chvilkou. No to bylo taky možný, no. Není to ten olej PV30, to bude šampanské, asi z toho čtu. Každopádně odlož si ty botičky, jestli tě můžu poprosit. Jestli chceš. Jestli jste tady někdo byl přátelé včera, tak my vlastně uděláme podobnou záležitost, akorát to chceme dokončit a pochopíte, až pustíme tu písničku. Odlož si prosím tě i ty bodky, nebo ne? Jdeš do toho? Jde do toho, výborně. Tak poprosím zvukaře, aby připravili tu potřebuji Kája byla taková navážka. Kdyby první pomoc, víš tak, kdyby byla potřeba, tak první pomoc umím taky. Dneska už se teda nedává dýchání z úst do úst, pokud je to cizí člověk, ale my nejsme cizí, že jo. My jsme taková misí rodina, takže to dýchání z úst do úst by třeba vydržela. Že jo? Neskusíme si první pomoc, ne? Dobře, tak jo. A to když tak zvládnu. Když tak bude potom ten ostrý zásah, ale pojďme se teď teda vrátit k té challenge. Tak já poprosím zvukaře, aby pustili písničku a Kája nám zkusí na tuto píseň zatančit. Veronika Koutová. Známá píseň Ostojka. Můžete se klidně přidat, prosím vás. Pojďme Káju trošku podpořit, fanklube, kde máme... Kdo udělá stojku, má od nás dáreček, jo? Od Michala. Kdo udělá stojku, má ode mě kafe od Kuberta. Nádhera, neuvěřitelný. Kájo, výborně, v těch šatech naprosto excelentní výkon. Děkuji. Dělám stojky. Děláš stojky, prosím tě. Umí, můžeme vyzvat. Ale bohužel tyhle šaty rozhodně dělat nebudu. Ne, to chápeme, nebudeme tě do toho nutit, ale třeba nám tady nějaká ta minutka ještě. Děkujeme moc. Krásně se s tím popasovala, si myslím. Je moc šikovná. A máme tam někoho připraveného? Máme. Ta největší sympatiarda dle veřejnosti. Dobrý den ještě jednou. Ahoj Izabelko. Tak co dáme tobě za challenge? Izabelka je taková výřečná docela. Je? Měli bychom otestovat tu mluvu Určitě. a každý moderátor by se měl... nejkvalitnější moderátor Prague Festivalu. Nejkvalitnější moderátor Prague Festivalu, ale teď se nesmíš urazit, ale... Ne, pohodě, včera jsem urazil jiný, tak teďka nechám na sobě. Nejkvalitnější moderátor Prague Festivalu. Nejkvalitnější moderátor Prague Festivalu. A to třetí bylo... 333 stříbrných stříkaček. 333 stříbrných stříkaček. Leželo přes 333 stříbrných střech. Říkalo přes 3333 stříbrných střech. Neskutečně. A naposledy... Strč prst skrz krk. Nejkvalitnější moderátor Prague Festivalu. 3333 stříbrných stříkaček. Říkalo přes 3333 stříbrných střech. Neuvěřitelný. To je těžký a ty se za tím poprala neskutečně. Hezký den, nashledanou. A tleskáme. Když vedu do místnosti, naplní mi úsměvem a pozitivní energií. A já věřím, že tuto energii... To je ta dívka z nejkrásnější postavou České republiky. Ahoj Teresko. Krásný den všem. Kteří lidi to říkají?
Oni říkají, že vypnu do místnosti a že působíme jako pozitivně. Tak kdo to tak říkal, nebo kdo to říká běžně? Říkají to moji známí a moji kamarádi. Tady mám na ně ukázat. Jsou tady? Myslím si, že někteří. Hlasovali už? Jo? Ne, musím potvrdit, je to tak, ty máš takovou auru a myslím si, že to, co jsi tam říkala, je zcela pravdivé. Děkuji. Líbí se mi ta čilečka, která teďka přijde. Vzhledem k tomu, že Tereska je Miss Silueta, tak se samozřejmě musí neustále držet nějaké té fyzické kondici, s čím se pojí, že soutěžila i v bikini fitness. A já bych potřebovala pomoct. Já bych potřebovala dobrovolníka z publika. Tak prosím, dobrovolník, viděla jsem tam nějakou ruku, pojďte tady za námi po schodech. Tady máme schody, potřebujeme dobrovolníka. A Tereska, ty budeš mít úkol. Dobrovolník, dobrý den, jak se jmenujete? Ivo. Takže dobrovolník Ivo. A Tereska... Ivo je také v kondici, koukám. Tu se hodí. Jste domluvený, ne? Je to určitě dobrovolník, jako není to domluvený. Tohle vypadá jako fakt dobře. Taky sportujete, že jo? Je to vidět? Tak jsem zvědavý, jak ta challenge bude probíhat teda. Pro tebe je úkol, protože přece jenom si modelka, takže naučíš tady našeho dobrovolníka pózu z modelingu, jak vypadat jako nejkrásnější miss. Ale když už jsme u toho bikini fitness, to, že jste přišel na pódium teďka. tak bychom si mohli ukázat i nějakou pózu, aby co nejvíc vynikly svaly. Co říkáš? Tak pojďme na to. Pojďme na to, je to v tvé režii. Prosím. Tak, v misí pózy si dáme takový přechod, kdy když dojdeme na pódium, tak dáme levou nohu do strany, dáme si hezky ruce spát a osmějeme se do kamery. Zkusíme catwalk? Zkusíme catwalk? Zkusíme se ho? Víte, co je catwalk? Pěkně těma bokama budeme kroutit, hele, to bude paráda. A zkusíme tu pózu na konci. Tak, super. Dobrý. Ještě přejdeme dozadu, dáme si pravou nohu dopředu a můžeme se otočit. A catwalk dozadu ještě, to máme celý. Tak, to mě super. No a bikini fitness, tak je tam důležitý ukázat takový ten X-tvar. A já bych si ukázala teda boční pózu, pobrz mastra do boku. A důležité je dát pravou nohu, co je vepředu, hodně vysoko, vystrčit ten zadek, co nejvíc to půjde, hodit ho co nejvíc, takhle do téhle strany a vršek naopak do druhé a protáhnout to tam. A myslím, že vy už jste to možná někdy dělal v mužské kategorii. Tak můžeme potleskat. Děkuji. Děkujeme našemu dobrovolníkovi. Můžu ještě jméno? Ivo, nepřemýšlíš teďka o tom, že bys třeba zabrousil do toho modelingu? Ne, já si myslím, že tohle lze začít v jakékoliv věku, je to tak. Takže super. Děkujeme za tvůj výkon. Ivo, pojďte mu zatleskat. No, máme ještě něco, má někdo ty hodinky ještě. Kolik je, kámo? 14:35 pozici hodinky, máš tady čas ještě. 35, takže necelá půl hodinka, přátelé, do ukončení hlasování, stále ještě můžete přijít se k nám. A pozor, kubrťáček, kolik hodin? 15 hodin, protože my tady se vlastně střídáme s tím programem, tady na pódiu a my s programem Miss České republiky navážeme. My se vracíme v 16. A ta poslední, a za chviličku dáme kůvet. Děkujeme.
Jo. Čemu